Pavouček poutníček. Sluníčko venku pěkně hřeje a jeho paprsky lechtají nejeden květ. A kde si pod listím si spinká malý pavouček. Sladce se mu sní, to sladká vůně jarní kvítku ho k spánku vybízí. Oddychuje pod listím a může být rád, že je živ a zdráv. Málem by to už nebyl, kdyby si nad ní vítr nesmiloval a nepustil ho ze svých spár. Včera si s ním pěkně hrál a pavouček měl co dělat, aby nad ním neprohrál. Letěl v oblacích jako pták, za vše mohl jeho nový vynález vzduchoplav. Těšil se tolik, že se jen proletí tam, kde si kolem své staré lípy, které mohl říkat domov. Věděl, že vždy se stromu musí dovolit, da v nich smí bydlet. Každý lísteček, větvička, ba i statný kmen a kořen má v sobě ukrytá tajemství, které nám našeptává, jak se k ní máme chovat. Na jaře se probouzí a svými květy nás okouzlí. V létě v plné síle nám dají své plody a na podzim opadávají a ukládají se na zimu, kdy budou spát a odpočívat, aby zase na jaře rozkvetly. Tento koloběh v přírodě znal každý živý tvor i já. Mám rád ty krásy přírody, které mě vždy něčím překvapí. Rád objevuji nová zákoutí a nikde se dlouho nezdržím. Jsem docela obyčejný pavouček, poutníček. Mám 8 hubitých nožiček a na každé z nich botičku. Na hlavě nosím vždy svůj modrý klobouček se 7 kráskou, kterou vždy svlažím raní rosou. Jinak jsem celý béžový až na ty lesklé zelené oči, kterými si prohlížím ten náš svět. Pozoruji nová místa. Jsem pořád někde na cestách. Nikdy jsem nepotřeboval nic víc, než jeden raneček, kde mám smotaných svých pár stříbrných pavučin, obrázek svých rodičů a vždy něco k snědku. Nejradši mám jablíčka, jahůdky a další ovocné dobrůdky. Jsem vynalézavý a vždy mám plno nápadů, jak si něco vylepšit, postavit. Nedávno jsem si vynalezl houpačku na stromě. To z hedvábné pavučiny, lístku růžičky a trocha mechu jsem si vyrobil. Byla krásná a kdekdo by si rád vyzkoušel, kdyby ji viděl. Bohužel nejsem ji stačil svým kamarádům ukázat. Zničila se. Když jsem na ní odpočíval, tak za mnou přeskočila veverka. Prý mě jen pozdraví a přinese mi na ochutnání svých pár oříšků ze svých zásob. Bohužel nejsem ji stačil okřiknout. Pozor! Spadla na zem i s mojí houpačkou. Jak ona se mi omlouvala a říkala, jsem já to ale nešika. Počkej, pomůžu ti opravit. Marně jsem se ji snažil vysvětlit, že se nám to už nepodaří. Neměl jsem už dost pavučinky a než bych sehnal novou, byla by tma. Navíc se musím připravit na další putování.